Ladies and gentlemen. Imperial startuje! Tak jeden cestující, ruce nahoru, ruce! Tak se nám to líbí, je to tady OK! Tak jedem, ať se jim všichni krásně svezem. Z vršku do vršku, z planety na planetu, galaxie Hyperion. Hajpa! Atrakce s maximálním počtem jízdy pro všechny věkové kategorie. Atrakce Hyperion vás zavolá na další parádní super zrychlená závodní kola. Proto neváhejte, nečekejte, jízdenky si zakupujte. Už se máme okamžik startuje další parádní prodloužené jízdy této atrakce. Zakoupte si vstupenky, letenky, mládeži, pojďte na přistupovat volná místečka na urychleně obsazovat. Už za malý okamžik startujeme jízdu parádní s prodlouženou na atrakci Hyperion.